Učitelé a žáci ze základní školy Ležáků si na čtvrteční odpoledne 4. prosince od 15.30 připravili pro svoje žáky, jejich rodiče a prarodiče, pro předškoláky a jejich rodiče, ale i pro další zájemce z řad veřejnosti vánoční těšení s bohatým programem, nesoucím se v duchu blížících se Vánoc. Návštěvníci se budou moci seznámit s typickými zvyky a tradicemi spojenými s oslavami Vánoc nejenom u nás, ale i ve Francii, Anglii, Německu nebo Rusku. Poslechnou si vánoční koledy v podání pěveckých souborů školy, ochutnají tradiční francouzské cukroví a budou si moci vyrobit vánoční ozdobičku. Vánoční těšení na Ležákovce bude zakončeno slavnostním rozsvícením tradičního vánočního stromečku. Pro nejmenší má škola připraveno překvapení v podobě mikulášské nadílky.